dozorkyně z Bergen-Belsenu. Ženy z SS. Já, dozorkyně SS Herta Bodheová, jsem od 1. března 1945 v koncentračním táboře Bergen-Belsen. Teď se musí podívat svým obětem do očí. Napřed naložili na auta mrtvoly a nás na ně. A pak jsme několikrát projeli táborem. Bývalí vězně na nás házeli, nevím, co to bylo. A pak nás vysadili u jámy, do které jsme museli ty mrtvoly naházet. Britský kameraman to filmuje. Obličej byl už jen kost, anebo tam byla jen kůže, víc nic. A prsty vypadaly strašlivě dlouhé a paže tak tenké. Když jsme se jich dotkli, odtrhli se. Nahoře to prasklo a odpadli. Hertu Bodheovou odsoudili na 10 let. Litovala něčeho? Jestli jsem udělala chybu? Ne. Ne. Nevím, jak mám odpovědět. Udělala jsem jednu chybu. Chybou je, že to byl koncentrační tábor. Ale musela jsem to udělat, jinak bych tam šla sama. To byla moje chyba při zpětném pohledu.